Život v současné době a společnosti nás dennodenně vystavuje řadě zátěžových situací. Žijeme ve spěchu, snaze stihnout co nejvíce úkonů, jsme pod tlakem konzumních principů a stále více pracujeme, abychom mohli uspokojovat nově vytvářené potřeby. Často se z tohoto životního kolotoče cítíme ve stresu, unavení a naše duševní zdraví strádá. Existuje však soubor metod, nauka o tom, jak si duševní zdraví i přes tyto životní peripetie udržovat a utužovat jej. Psychohygiena bývá také označována jako nauka či soubor pravidel a metod, které mají za úkol udržovat, prohlubovat či znovu získat ztracené duševní zdraví. Pro každého člověka může být návodem, jak si cílevědomě upravovat životní styl a životní podmínky takovým způsobem, aby se stal člověk vyrovnanějším a odolnějším vůči nepříznivým vnějším vlivům, stres, spěch, problémy. Psychohygiena dbá o podporu duševního zdraví a duševní rovnováhy. Učí nás, jak preventivně předcházet psychickým obtížím, které mají za následek i potíže somatické. Máte-li pocit, že u vás již menší obtíže nastaly, může vám pomoci v jejich řešení. Prevence stresu i nemocí, to vše je psychohygiena. Pečovat o fyzické zdraví je pro nás naprosto běžnou činností. Bereme vitamíny, cvičíme, chodíme na preventivní prohlídky k lékaři. Často jsme upozorňováni, abychom se při dlouhém sezení v práci protáhli a šli se projít. Proč se ale stejně tak nestaráme o duševní zdraví? Když budete duševní hygienu zanedbávat, s největší pravděpodobností se postupně začne dostavovat únava, pocity vyčerpanosti, podráždění a celková duševní nepohoda. Její účinky se ale můžou výrazně podepsat i na našem těle, můžou to být bolesti hlavy, svalové napětí, z něj vyplývající bolesti zad, bloky páteře, zažívací problémy a tak dále. Výzkumy prokazují, že lidé, kteří péči o duševní hygienu nezanedbávají, jsou celkově odolnější a dožívají se až o 10 let vyššího věku. Pokud budete dodržovat zásady duševní hygieny, přinese to samé pozitivní účinky na vaše psychické zdraví, ale i na to fyzické. Tělo totiž s duší velmi souvisí, psychohygiena je tak dobrou prevencí veškerých nejen psychických, ale i psychosomatických onemocnění, která se projevují třeba různými bolestmi. Díky správné duševní hygieně budete vyrovnaní, spokojení a budete se cítit mnohem lépe, protože se zvládnete vyhýbat stresu, případně ji budete lépe zvládat. Jak o své duševní zdraví pečovat v každodenním životě? Za prvé, pěstujte vděčnost. Často slýcháme věty typu buď vděčný za to, že velmi pravděpodobně nás to nepřesvědčí, případně alespoň v rovině prožitku se nebude jednat o tu pravou vděčnost. Vděčnost jako taková není žádný nový psychologický trend. Je to životní postoj, volba, kterou lze trénovat a lze se jí naučit. Vděčnost souvisí s uvědoměním si skutečnosti, že jsem obklopen pěknými věcmi, že můj den byl něčím výjimečný, že do mého života něco pěkného přišlo, ať už je původcem či iniciátorem dané změny druhý člověk nebo jednoduše život sám. Pěstování vděčnosti je jednou z nejefektivnějších cest k vlastnímu seberozvoji a zároveň jedním z kroků ke spokojenějšímu životu. Vděční jedinci mají tendenci být šťastnější, zároveň jsou také více flexibilní a lépe se dokážou přizpůsobit. Oceňují běžné každodenní věci a upřímně se z nich radují. Zároveň si uvědomují přínos druhých k jejich vlastnímu blahu. Vděční lidé vykazují vyšší míru pozitivních emocí a životního uspokojení. Za druhé, dýchejte. Možností, jak se sklidnit, jak relaxovat či meditovat, je nepřeberné množství. K některým toho příliš moc nepotřebujeme, stačí nám pouze náš dech. Dech máme stále při ruce, je nejen základem, bez něhož bychom nemohli žít, ale zároveň je možné si ho využitím ovlivňovat naši duševní pohodu. S tím, jak se dostáváme, nebo již tam jsme, do stresu, se nám stahují svaly a i náš dech se mění. Dýcháme zpravidla mnohem rychleji. Abychom se mohli navrátit do klidu, který nám unikl, byť například jen na krátký okamžik,
je třeba zpomalit nejen obecně, ale doslova vydýchat se. Cvičení s dechem můžete spojit i s komplexnějším uvolněním těla. Uvolněně klidně dýchejte, ale spíše než na samotnou délku nádechu a výdechu se zaměřte na uvolňování jednotlivých svalových skupin, a to řízeně v tom smyslu, že nejprve tuto skupinu na zhruba 3 vteřiny zatneme a následně ji uvolníme. Lze opakovat. A postupujte systematicky od nohou až po temeno hlavy. V případě dýchání v tomto cvičení lze vdech provádět nosem, při samotném zatnutí si napočítat do 3 a posléze vydechnout ústy. To je varianta, která je pro řadu jedinců přirozenější a zároveň intenzivněji prožívaná, přičemž při samotném výdechu dochází k uvolnění předtím zaťatých svalů. Za třetí, buďte offline. Být neustále připojený ve světě sociálních sítí, e-mailů, zpráv a komunikačních aplikací v konečném důsledku způsobuje, že jsme odpojeni od přítomného okamžiku. Všechny negativní zprávy, které byť jen koutkem oka spatříte, se nasají do našeho nitra. Následně z nás pomalu vyprchává vidina lepších zítřků, energie, optimistická nálada. Když navíc s přáteli, partnerem či rodinou neustále rozebíráte aktuální dění, temno ve vás přiživujete. Zkuste proto tuto rutinu omezit a alespoň na čas vyřadit sledování zpráv. Vězte, nic životně důležitého vám neunikne. Za čtvrté, ve zdravém těle zdravý duch. Sport působí pozitivně na naše tělesné i duševní zdraví, to je všeobecně známo. Nemusíme být vrcholový sportovec, ale věnovat se pravidelně pohybové aktivitě bychom měli každý. Jde pouze o to najít si svou cestu ke sportu. Pohyb má ještě tu výhodu, a to, že pozitivně ovlivňuje náš vztah k sobě samým. Proč je vlastně fyzická aktivita schopná nás zbavit stresu a zlepšit to, jak se cítíme? Při pohybu se totiž uvolňují hormony, které jsou spojené s radostí neboli endorfiny, a vylučují se například, když se smějeme. Při pohybu tedy nastartujeme chemické reakce, které jsou zodpovědné za to, že se cítíme dobře. Za páté, vychutnejte si svoji kávu. Ať už máte rádi kávu nebo čaj, zamyslete se nyní, kdy jste si svůj oblíbený nápoj naposledy vypili opravdu v klidu. Vědomá káva je založena na principu všímavosti, s ním se můžeme v popularizačních článcích i zahraniční literatuře setkávat pod pojmem mindfulness. Mindfulness je bdělá vědomá pozornost. Představuje zaměření na aktuální prožívání, to znamená prožívání tady a teď, bez hodnocení, bez bezcíleného bloudění myšlenkami. Zkuste si z pití kávy udělat nevšední zážitek, alespoň někdy. Najděte si chvilku, kdy budete mít 10 minut jen a jen pro sebe. Několik málo minut vědomé kávy přispívá k vyšší koncentraci, k redukci stresu, přičemž zároveň dochází ke zlepšení funkce imunitního systému. Zároveň se zlepšuje flexibilita myšlení a pozitivní vliv se projevuje i v rovině kreativity a paměti. Za šesté, kvalitní spánek. Spíme-li dostatečně a hlavně dostatečně kvalitně, mají naše tělo i mozek možnost si odpočinout, načerpat energii na další den. Jedná se o čas, kdy dochází primárně k regeneraci, což zcela logicky ovlivňuje naši psychickou vyrovnanost. Pokud jsme nevyspalí, unavení, ve vypjatých situacích často reagujeme neadekvátně. Jsme-li naopak odpočatí, má to vliv nejen na náš prožitek flow, ale i na frustrační toleranci, pomáhá nám lépe se poprat s náročnými úkoly a obecně těžkým dnem. Také se nám lépe ukládají informace do dlouhodobé paměti. Spánek také ovlivňuje tvorbu hormonů serotoninu nebo hormonů kůry nadledvin, což má vliv i na naši náladu a celkové emoční naladění. Pro spánek je důležitá pravidelnost. Jak se říká, zvyk to je železná košile a v případě spánku to platí bez výjimky. Spánek by měl být pravidelný nejen v tom smyslu, že uléháme každý den, ale že každý den uléháme a vstáváme pravidelně ve stejnou dobu. Podle toho, kolik spánku potřebuji, je vhodné si uspůsobit dobu uléhání. To, co nenaspíme dnes, nenaspíme už nikdy, to není výmysl, je to opravdu dokázáno. Za sedmé, příroda je nejlepší lékař.
Okolní prostředí nás dokáže velmi ovlivňovat a pokud jsme schopni sladit náš rytmus s rytmem prostředí, cítíme velké uspokojení. Možná i proto pomáhá pobyt v přírodě odbourat stres, snižovat úzkosti a deprese. Zlepšuje kognitivní funkce, jako je pozornost či paměť, takže jsme vnímavější jak vůči svému okolí, tak vůči sobě. Máme lepší náladu, jsme spokojenější a vnímáme lépe svoji hodnotu. Nic nenahradí opravdový zážitek v přírodě, ovšem výzkumy ukazují, že i pouhá fotka přírody má vliv na to, jak se cítíme. Dokáže nás sklidňovat a eliminovat stres. Jiný výzkum zase potvrzuje, že sledování dokumentů o přírodě vyvolává pocity, jako je radost, potěšení, ale i zvědavost a údiv. Za osmé, dopřejte si každý den svoji 20-minutovku. Kolik času denně věnujete věcem, které vám skutečně dělají radost? Ať už je vaše časová dotace jakákoliv, takové životní minimum v tom nejhorším, nejnáročnějším dni představuje pravidlo 20. 20 minut denně bychom měli minimálně věnovat jen sami sobě. Nikoliv přátelům, nikoliv partnerovi, nikoliv rodině, ale jen sobě. Je důležité být sám se sebou, dělat to, co se mi zrovna chce, nebo nedělat nic. Zastavme se a snažme se vymanit z tohoto životního koloběhu stresu. Všechny poznatky, návody a poučky duševní hygieny se však minou účinkem, pokud my lidé nejsme ochotni tyto návyky zahrnout do svého životního stylu. Přebudování životního stereotypu, to znamená postupná likvidace zdravotně negativních návyků a vypracování nových, přispívajících ke zdraví, není snadnou záležitostí. Vyžaduje to pevnou vůli a vytrvalost. Psychohygiena je umění žít šťastně, duševní hygiena, stejně jako tělesná hygiena, by měla být osobní záležitostí každého z nás. Omrkněte i další videa na našem YouTube kanálu, budeme rádi za like, za komentář a můžete si dát také odebírat.